máme. Mamá, ¡vamos! ¡Vamos! ¡Vamos!
Dole.
Zkážíme tady a to zabere celý hřiště. Ne, takže musíte si. Sám, tak si sám. Thank you.
Peru. Tak Valovnic, Venco, Libor druhá. Mimo to. Pavli, vole, je to v prdě. Venco! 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 To není před bránu. To je škoda, vole. Krásně to vybojuje a pak to nebude vzdá, vole. Pojď, Jirko. Co se ptá? Časmaj? Ty vole, hned nevolou. Dobře, Krysi. Přitlač, Pavle. Čekaj, kurva! Dobře, Pavle. Výborně. Side note.